Je tu další pondělí a s nimi fotbal v 90 vteřinách. V lize mistrů se rozjel boj o semifinále. PSG si poradilo s přehledem s Liverpoolem 2-0. Arsenal trefou v závěru porazil 1-0 Sporting a Bayern si veze z Bernabea výhru 2-1. Asi nejpřekvapivější výsledek ale přišel na Camp Nou. Atletico využilo vyloučení Kubarsího a vyhrálo 2-0, a to i přes velký tlak oslabené Barcelony ve druhém poločase. Pořádnou kritiku schytal po zápase rozhodčí Ištvan Kováč, který působil hodně nejistě. Další španělský celek Vallecano udělalo radost českým týmům. Rayo totiž v konferenční lize porazilo AEK jasně 3-0 a pokud se nestane zázrak, Česko uhájí 10. pozici v koeficientu. V úterý nás v 80 letech opustil legendární rumunský trenér Mircea Lucescu. Na konci března ještě vedl Rumunsko v boji s Tureckem o mistrovství světa. Velká premiéra se odehraje v Bundeslize. Union Berlin totiž minimálně do konce sezóny povede Marie-Louise Etaová. Žena bude koučovat tým z top 5 evropských soutěží vůbec poprvé. Nová éra Borussie Dortmund údajně začala. Schwarzgelben sice podlehli Leverkusenu, už u toho ale byl pod novou smlouvou Nico Schlotterbeck. Ten se upsal Borussii do roku 2031. Součástí dohody je ale výstupní klauzule, která by však neměla platit pro německé týmy. Pořádně se zamotává boj v Anglii o titul. Arsenal prohrál s Bournemouthem a City odpovědělo jednoznačně. Výhra 3-0 na Chelsea ukazuje, že City cítí krev. Příští zápas doma právě s Arsenalem. Bude se v tomhle zápase rozhodovat definitivně o titulu? Itálie se sice na mistrovství světa nedostala, ale šance žije. Vzhledem k nejisté situaci okolo Iránu se spekuluje o ještě jedné baráži, kde by se utkaly 4 týmy. 2 z Evropy, 2 z Asie. Jak by to chtěla FIFA stihnout do mistrovství světa, to je otázka. To je pro dnešek všechno. Těším se zase za týden. Mějte se fajn.